že tvoje mamka vážně spí? To fakt, to vážně. Stáňo? To vážně nevím. Ale vidím, jak mrká, jako. Takže nevím. A co Honzík? A ten spí? Tak co Stáňo? Myslíš, že tvoje mamka vážně spí? Já jsem viděl, jako jak mrkla, takže to nemůžu posoudit. No, ale kdyby spala, tak by nemrkala. Tak právě o to jde. To je divný. Honzi, jak jsi vyspal? Nic moc. Jenom 10 hodin v kuse. A co Staňo? Co tvoje mamka? Se koukni sama, uvidíš. Se koukni sama. No, vypadá to, že spí. Si jenom myslíš. No, já si to nemyslím. Popravdě já si myslím, že spí. No, Stáňo, co si myslíš ty? A Honzi, co si myslíš ty? A Že nespí. co si myslím já? Tak za prvé. No, co za chyku, no? Je to zombík. První možnost. Stáňo, co druhá možnost? Hraje to na nás. Druhá možnost. Mazi, co třetí možnost? Ale se kamera, necháme jedu. To štelný. Co já? Třetí možnost. Zachytat je kouma. Co je? Třetí možnost je, že spí. Sází miliardu, že ne. Já 2, že jo? Kluci, proč si takový kravině sázet peníze? Ať si nějaký diamanty. Já si vážně myslím, přišity na koulích a ty já už si prostě, pak nedám. Já si myslím, že spí prostě. Já si myslím, že spí. To si vážně jenom myslíš. Vědě, A nenatáčí si ty koule, kurva. Já si myslím, že spí. Bože můj, kolikrát to mám říkat, že nespí. Stačí se na mě jenom podívat. Dívejte, jak je tam světlo. Jste toho Elvisa? Tak já ho teda vidím. No, zachy, můžeš se kouknout na Tak ty máš halucinace. Co? No, Ty jsi tak skalený, že máš vypadá halucinace, to, víš? že už jsme u konce. Zastoupili jsme se u těchu, že jeho mamka spí.